se dostal až do téhle situace. Nádherná akce Jágra a zastaví až Enru. To byla nádherná kličkovaná Jaromíra Jágra. To bylo snad nejtvrdší Jágrovi, co jsem kdy viděl. Poráček na Gano za to! Tahle rána. No, byla tam trojiteč možná, Milane. Možná, že Jágr bude označen na jako střelec branky. Kovář, Poráček, Jágr, gol! Číslo 51. To Jágr povrací na hokejku. Znovu Kovář, tentokrát se srovnal kotouč a Jágr vyráží! Český tým vedec 1. Jágr pálí a je to gól! Jágr se dočkal! A zvyšuje na 4-2. Poráček, jeho nabídka Jágr, gól! Přihrávka Pessonena, Jágr toho může využít, obtáčí se kolem brány, gól! Gól! Jágr zvedá ruce k nebi, 4,5 minuty před koncem, dává gól na 4-3. Tak to je neuvěřitelné, Jágr teď zvedá halu, která se točí, rotuje, skáče, snad by se jí otočila v turu nohama. Protože Jágr ten přiblížil český tým postupu do semifinále.